Dneska si řekneme, co to je smoothie a dokonce si jeden druh smoothie i připravíme. Když se bavíme o smoothie, tak je to něco, co je dneska velice moderní, ale je to zároveň i velice zdravé a rozhodně chutné. Na rozdíl třeba od čerstvého džusu z ovoce nebo zeleniny, který je samozřejmě taky velice dobrý, ale neobsahuje tu vlákninu. Potom máme třeba milkshake, který je zase často na bázi smetany, mléka, často se tam přidává i zmrzlina, z toho důvodu je velice energetický a ne až tak zdravý. Zatímco smoothie, když se připraví správně, tak nás nejenom osvěží, pochutnáme si, ale je i velice zdravé. Připravuje se z ovoce, zeleniny, někdy se to samozřejmě i kombinuje, což já osobně si myslím, že je ta správná kombinace, namíchat třeba okurku s nějakým ovocem, protože potom máme správně vyváženou tu složku té zeleniny i toho ovoce. Když budeme připravovat smoothie, které bude třeba na bázi mléka a nebo jogurtu a zároveň bude pouze z ovoce, může se stát, že bude sice strašně dobré, ale zároveň obsahuje i hodně cukru a proto není až tak zdravé. Nicméně já vám dneska ukážu, jak se připravuje smoothie z ananasu, máty a ovoce. První, co potřebujeme určitě, bude kvalitní mixér, bez toho se určitě neobejdeme a potom už přidáváme ty jednotlivé přísady. Na začátek dáme trochu ledu, protože trošku vody bude vždycky potřeba. Potom samozřejmě jabka. Snažíme se zeleninu, ovoce většinou neloupat. V případě toho ananasu samozřejmě oloupat musíme. Ale když to jenom trochu půjde, tak prosím neloupat, protože, jak všichni víme, pod tou slupkou se nachází nejvíc těch vitamínů. Tady mám teď čerstvou mátu, která je velice osvěžující. Přidáme taky trochu vody. Máme už tam ten led. Ten led je samozřejmě na to, aby se nám to dobře rozmixovalo, ale zároveň to smoothie i velice dobře vychladíme. No a protože smoothie je od anglického slova smooth, neboli hladký, nebo jemný, tak teď už nezbývá, než pustit ten mixer a hodně dojem na to rozmixovat. Já myslím, že smoothie máme jemné až dost. Servírujeme v nějaké takovéhle vysoké koktejlové sklenici. Jak vidíte, je to taková hustší konzistence, to je proto, že tam je ta vláknina, smoothie je taky hezky studené. Je důležité, abychom pracovali opravdu s dobrými surovinami, aby to ovoce i ta zelenina byly dobře zralé. Díky tomu nemusíme přidávat žádný cukr, žádné sladidla nebo třeba med. Může to být sice trošku atraktivní tam přidat ještě něco sladkého, zejména třeba pro děti, ale je to určitě škoda, protože ten přírodní cukr je rozhodně zdravější a když uděláme smoothie z dobrého sladkého ananasu, tak si určitě pochutnáme. Na zdraví!